a na jeden nádech. Pojď, nebrzdi, nebrzdi. Ale tam jsou. Ty si právě slípá, jak nemůže zahambit. Ježíš. Hladný běh, hladný běh. Ježíš. A na sebe. A teď. Jedu. A tím to vypadá, že ty budeš pít vodu, tož to si vyfotím teda, vole. V životě nevíš. Je doma nerozíš!